kamarád, pozor, už spadne. Ale ty ale že jsem tam došel. Hej, ale první bylo dobré najít. Že to neví, ale... Tak znova se bych rozlíbil. A je to hezky brýle, co to s tím uvidím, to jsou ultrafialové. Hlavně, že přes ně vidíš žlutě, že? Zapnu. Zkus to hodit někam tam. No. Já už to nenechám. Ale to mu hodím. A jo, to rozhodíš do stromu. Je to nějaký vůbec v tom stromě? To divné. Měl by ne. Proč tak je tady nakonec druhé? Ne, on bude určitě na zemi pod stromem. Nechal. Víš, co to je nehustý, vole. Rozpade větve. Víš, že to nehustý. Kdyby to chtěl, to úplně... To už je konec. Poslední možnost štěpát do stromu. To by byly obě zlomené ruky. Jsi na ten první a přelezeš na ten druhý. A já tady to spadne. Tady chodíme každý den. A jednou ta soka víc, ne? Já zkusím s tím. Teď by to spadlo. A já to nemusím. Už to vůbec nebaví. Ten se dolů, třeba to.